večer chcem jít s Michalem, s Pepou a s jeho ženou se podívat do La Fabriky, je tam koncert Vladimír 518 a Prima tam slaví svoje narozeniny. Dneska máme 1. apríla, udělal jsem z prdele zase klasický inzerát, že prodám závodňáka. Inzerát tam visí na bazoši asi hodinu, už má 467 zobrazení. Takže jako pár lidí mi přijde, že se toho fakt chytlo, jako že tomu věřej. Takže lidi ne, je to jenom apríl, prostě prdel. Krindo, tak co se ti dneska přihodilo? A celkem hovno. Ne, mě ne. Martinovi se dojbylo. A co se stalo? Furt to rachtalo. A on furt, co to může být? Co by to bylo? To v prdeli, no. Jenom to je otázka v času, kdy to lehne. A co se tam jako? No tak turbo, no. Turbo, tak. Do kopce a dýmovně cesto. Dým všude. Dým všude. Vevnitř dým. Jsi říkal, že na závodech, kdyby to byl super efekt. Takže to byl smutný chudák. Takže rest in peace Martinovo turbo. Během víkendu budeme natáčet rozhovor do KDST DFT Questions, takže snad to klapne, natočíme rozhovor. S kým budeme natáčet ten rozhovor, to se nechte překvapit, ať máte taky nějaký překvapení. Příští týden bychom se chtěli podívat na převodovku na 13, na mý závodní, že tam sundat převodovku, je tam nějaký problém se spojkou, takže to sundat, podívat se na to. A uvidíme teda, jaký bude řešení další nějaký. Výšel jsem si data u autů na 3 giga, ale mi to k hovnu, protože ty buzeranti mi to zase zablokovali, že jsem to zase vyčerpal. Takže já si kvůli 7 dní budu muset zase zvětšit, obnovit data. Nechceš, fakt to nechceš. Tohle je moje 30, kterou já vlastně prodávám. Zítra se na ní má někdo přijet podívat, takže uvidíme, jestli vůbec přijede. To krásná, krásná zachovalá 30 v kombíčku, 4válec na prodej, kdybyste měl někdo zájem. Takovou smaženici. Michale, co se ti teď přihodilo? Nic, vole. Já jsem auto 10 minut před barákem a je nabouraný, vole. Takže nějaký hajzl ti nabural káru u baráku. Hajzl, a nechal tam místo čekat. Takže jsi nabouraný. Jsem nabouraný. Paráda. Jsem nasraný. Takhle má nasraný Michal. Takhle moc jsem nasraný. Takže jestli jste nabourali Michalovi auto, tak nám pošlete číslo na sebe a vám můžeme zavolat. A dostanete slepsy. Slepsy od Michala. Jedeme do La Fabriky, jsou tam narozeniny Prima Cool, jedeme tam na koncert Vladimíra 518. Michal, těšíš se na koncert? Ano. Pepo, těšíš se na koncert? Ano. Máťo, těšíš se na koncert? Jasně. Takže všichni se těšíme, udělám nějaký report z té akce, takže uvidíme, co tam bude dít. Jsme tady někde v Holešovicích u La Fabriky, já tady hledám něco, co bych snědl, mám hlad. Dal jsem si cheeseburger, tak uvidíme, jestli bude dobrý. Máme tady burger. Tak já to jdu sníst a řeknu vám, jestli to bylo dobrý, jo? Nevýhoda burgeru je, že hojíte a máte to úplně všude. To máš tady, to jsou ty vlhčený, ty jsou po sexu. To jsou na prak, ne? No, každý to používá něco jiného. Tak burger byl dobrý, bych chtěl říct. Podat moje očekávání. Takže je docela v pohodě. Akorát ta okurka mě tam srala, ale tak příště si to dám bez okurky. A tady La Fabrika. Takže jsme tady v La Fabrice, možná nás ani neslyšíte. Tohle je Michal. Čekáme na drinky. Čekáme na drinky. A tam se koukáme na...
Nekecej. Obrovský kozy. Obrovský. Plastiáky. Já dostávám hrozný bomby. Takže Krusty s Pepou gamey. Hodinu o nich neuslyšíme. Ty tam máš nějaký chlap, ty vole, speciální. To máš taky, ale já nevím vůbec, jak ho použít. Takže snažíme se tady hrát Segu, Mega Drive, Asterixe ve dvou. No, je to moc, to nejde, zkusili jsme ho ten čudek. No. Start. Sega Mega Drive. 64 kB ramky, kámo. Je za chvíli začíná koncert Vladimíra 518 a Majka Trafika. Budu žít do reku patetický trend. Praha je planeta, je to absurdní svět. Hlavy jako soudu, každý má svůj flag. Pokud jich není šest svýky brek. Budu žít do reku patetický trend. Já mělo boží zázrak. Jednou se to přemalí a Zet byl super, my jsme se tady s Pepou totálně zasekli na Super Nintendo Entertainment System. Zkusíme tady nějaký Starwing. Mejdanu, Mejdan byl super, koncert byl parádní, největší zásek tam na Bombermanovi, normálně nám to vypli, že už teď jdem domů, když jsme se tam s Pepou zasekli na Bombermanovi, byl to super Mejdan a my jdem domů spát, takže zdar.